Máme tu další taste test. Tentokrát je to grilovací set, takže tam všechno bylo, jenom jsem to složila dohromady, akorát jsem ještě teda přidala salát. A teda mám ráda zelený. Jdu to ochutnat. Je to teda od Angel Food a je to burger s trhaným masem, je tam nějaká domácí omáčka a dala jsem tam i tu jejich barbecue, protože jsme si ji s Jardou zamilovali. A barbecue omáčku nikdy nic neskazíte. Tak to narvu do pusy. Lidi, mně se to nevejde do pusy. Tak dobrý. Sladko-kyselá omáčka. Trhaný masíčko. Smažená cibulka, to jsem tam teda přidala, a salát. Není to nějak extra masný, ještě tam k tomu slanina a tak. Je to boží. Hele, tohle boží. Toho mi dát někdo v restauraci, tak mu nechám dobrý líško. Tak to jsem nečekala. Když nemluvíte, já jdu jíst. Takže doporučuji.